Ahoj, já se jmenuji Adam a vítám tě u novýho dílu WhatsApp Food Shop, který bude velmi výživný, protože ho odříkám sám a zároveň protože nám ho přináší nová kolekce od Adidasu, která nese název Home of Classics a o tý si řekneme za chvíli ještě víc podrobnějších informací. Jdem na to. Než se vrhneme na naše produkty, tak si ukážeme tři zajímavé akce, které nám přináší Go Out a budou se konat tento týden. Jako první akci samozřejmě zmíním probíhající event Food Shop in the Hood, který probíhá už 4 týdny. Tenhle týden se nacházíme v Českých Budějovicích. Je tam bohatý program, jsou tam parties ve středu, v sobotu. A v sobotu to bude velmi zajímavý, protože přijede Dom, konečně z Ameriky. Bude tam René Dank vystupovat, zahraje tam Nobody Listen. Bude to velký. Koukni na náš Facebook a tam se dozvíš víc informací. Tenhle pátek bude v Praze velmi rušno, například ve Foru Karlín vystoupí Skepta, na kterého se všichni velmi těšíme. Přiveze sebou i AJ Tracyho, který už tady na jedné akci měl být, ale nepřijel. No každopádně já tam budu, Dom tam bude, stav se, vidíme se. Další rapová akce, která se odehraje tento pátek v Praze, bude v Paláci Akropolis, vystoupí tam IDEA a Eminem Novák, a.k.a. MC Gay. Kupuj lístky. Běž se kouknout na dobrou show. A jak už jsem zmínil v intru, tak na našem e-shopu je pokračování kolekce Adidas Home of Classics, což je kolekce 10 nejlegendárnějších Adidas siluet, které jsou udělané v bílém provedení, občas tam je nějaký hnědej nebo béžový detail a celá ta kolekce vlastně oslavuje to, že každý z nás určitě má doma celobílé boty, které vlastně už nejsou celobílé, takže tyhle boty jsou na to určené, abyste je pořádně ošoupali, ušpinili a prostě onosili tak, jak se sluší a patří. Kontrolujte odkaz v popisku videa, tam všechny boty najdete. Nixon je podle mě výrobce, který dělá jedny z nejlepších batohů, co se týče funkčnosti i designu. Vždycky tam najdete nějakou super kapsu, kterou můžete nějak kreativně využít. A my momentálně máme na e-shopu novou kolekci, kde je fakt z čeho vybírat. A online máme i spoustu nových accessories, jako například kulíšky, teplý ponožky a všechny tady ty věci, které oceníš, až začne přituhovat. A ono už přituhuje. A určitě nezůstaneme pouze u accessories, ale od Nike, North Face, BBC a dalších značek máme online i spoustu zimního oblečení. Jsou tam mikiny, kalhoty, bundy, North Face puffer jackets, který minulou sezonu každý chtěl, teďka jich máme spoustu. Všechno bude na e-shopu, respektive už to tam je a je to i na našich prodejnách, pokud si to chceš přijít vyzkoušet. A teď se koukneme na ty nejdůležitější releasy, které ještě nemáme online ani na našich prodejnách, ale teprve nám přijdou. Jako první bych chtěl zmínit kolekci Nike ACG, která bude mít fakt spoustu, ale spoustu kousků z téhle kolekci. Budou tam kulichy, trička, mikiny, všechno možné. Přijde nám to už tenhle týden, takže taky můžeš očekávat, že to najdeš online i na našich prodejnách. Všichni se asi shodneme, že nejdůležitější release tohoto týdne budou Air Jordan 1 Shattered Backboards, které vycházejí už ve třetí barevné kombinaci, nesou teda pod název 3.0 a tyhle tenisky asi všichni víte, že vzpomínají na Jordanův legendární dunk proti Itálii, kde rozbil desku. Budou online a budou podle mě i na našich prodejnách, ale tady to všechno se dozvíte na releases.foodshop.com, kde už se teďka můžeš přihlásit do slosování o tady ty tenisky. Adidas Consortium a Norse Projects nám přináší jejich pohled na siluetu Adidas Torsion, která bude vycházet už taky tento víkend. A kdo by to byl řekl, ale tady ten release je nejlimitovanější ze všeho, o čem budu tady dneska mluvit, takže určitě to stojí za vaši pozornost. A poslední zpráva, kterou vám dneska řeknu, je o naší platformě releases.foodshop.com, kde se objevily další dvě tenisky, na které se můžeš zapsat. Jsou to Adidas Yeezy 700 v barevné kombinaci Teal Blue a ty druhý jsou od Nike a jsou to nízký Air Force One skeletony, který vlastně navazují na tu bílou colorway, která už vyšla, tak teďka jsou v černý. Tohle bylo pro dnešek všechno, doufám, že jste to dokoukali až sem, pro ty, kteří jo, tak nová kolekce Adidas Home of Classics je už teďka online, koukněte na odkaz pod videem a čekujte tuhle kolekci.